Ahoj, Zmaky, a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme strašně zajímavou hru, nebo minihru, kdy vlastně budeme skládat i jedno dané slovo a budeme se snažit ho složit jako první. Vlastně se takhle vzpomněte na začátku, vlastně my ještě tam dole nejsme, jo, ale dole budete mít mapu, prostě strašně moc písmenek, jo, můžete sbírat i coiny a tak. A vlevo se nám ukáže slovo, které musíme sbírat. A za náma se bude tvořit jako had v podstatě to slovo. Myslím si, že to může být strašně kouzelný a zároveň. A stačí jenom, ono stačí jenom potom jakoby přejít, tak to je celkem cool, kde je nějaký end goal. Jo. Já už jsem na Ičku. Jo, tak zas tak jako rychlá nejsem. Jo, to je Zetko. Poslední. Ty bogo, já nevidím Enko, tamhle Enko. Já už to mám hotový. Tak seš první. To nějaký hold. Až moc rychlý, ne? A tak asi si očividně měl, dobrý, poslední nejsem, Sunshine. Poslední jsem nebyla, ale tak to nevadí, no tak asi pro mě to nebude až tak jako složité, nebo tak bude to pro mě až moc složité, kvůli tomu, že já moc jako nevidím ty písmenka. Sbírej prosím tě ty žlutý koule, tím budeš rychlejší. To jsem nedělala, no tak možná. Ale dáme tomu pár pokusů, uvidíme. Ježišmarja, nějaký elko. Nějaký elko. Jo, taky ječko hledám elko vůbec, jako kdo máš vůbec najít to nevím. Tamhle, ne, to je Fko. Mám elko. A mám taky, kde máme pak Ačko. Ačko. Tamhle. Tak teďko jsem slepej hrozně teda. Kde Ačko máme tady. Učko. Učko bylo tamhle. Gčko máme hned vedle. H, ne, tady je H. Kde máme nějaký T? Nech mi ho, Ečko a R. Maki, T. Mám to. Jdi do prdele, T, teda E a R. Mám to! Jo, oh, jsem tak druhá! Dobrý, tak aspoň jednou. Jo, jako já jsem měl teďko náhodu, já jsem byl v rohu a tam byly a bylo všichni tam všechno. Písmenka. Okej. Dobrý. Dobře, tak ještě to zkusíme. Celkem, myslím si, tohle by bylo celkem dobrý i na stream, jo? Teda je no, jenom pár lidí, ale teda já bych strašně, jak to říct, když by byl někdo lepší než já, pak furt, tak bych byla asi naštvaná, už bych to nechtěla hrát, takže bych to asi jako nechtěla ani Mystery. Mko. I Ypsilon, kde? T. Kde je Ypsilon? Kde máme R? Vidíte R? Tady je my. A Ypsilon. Na, já to mám první. Cože? Ty, ale dobrý čas, co? 16 sekund. Já si vůbec nemohl třeba najít Mister... Ypsilon si říkal. Ypsilon, no, mám to. Super. Tím pádem... Ještě třetí. Lidi, budete to mít v popisku videa, samozřejmě můžete hodit like na tohle videjko ohledně toho, jestli byste chtěli, jak s Vendou zase soupeříme mezi sebou. Myslím si, že tohle je přesně taková ta minihra přesně pro nás dva, který prostě jsou krvelačně zapálený do toho, abychom zvítězili. Nemyslím si super, že vlastně Lululejby, aby, ježišmarja, kde je nějaký elko, ty logo vidíte. Já vůbec nevím. A to potřebuješ ještě pak další dvě, že jo? Elko? A? Já nemůžu najít. Žádný tu nemám. Kde máme B a Y? Tady je Y. A. L. Mám to. Kde je U? Kde je U? Venda nevím. Tamhle Venda. Prostě jenom to jedno písmenko, jak to má za sebou. Dvě. Teď potřebuji dvě ty L, ty vole. Nemohl jsem najít ani jedno, ty vole. Co to je? Jedno? No to je ještě dvě, viď. Bože můj. Daj mám. Jo. Aby ještě, počkej. Už nestíháš. Tve, vůbec jsem nemohl najít. Nedostatek elek. Je úplně super, že ty hry jsou rychlý, že jako fakt máte prostě pár sekund na to získat a prostě pak šmitec, konec, nemáte, jako nemusíte čekat prostě na ty další lidi, než to vlastně jako by dodě. A to mi hrozně připomíná, Vendo, no, že bychom mohli opět si někdy natočit. Lidi to mi taky napište do komentářů, pokud byste chtěli. Ježišmarja, jaký moment. Kuriozity. Pamatuješ si, jak byl jednu chvíli hrozný trend, jak jsme točili takový ty věci, jak nosíš za sebou, já nevím, dlouhý šňůry něčeho, kde je Esko? Dlouhý šňůry něčeho, jakože kabelů, nebo takhle. Ježiš, jo, vím, to... ale to bylo vždycky tak rozbitý, no. Mám to, jsem první, vidíte, jak to nikdo nemůže najít? Tak, tyjo, to už jsme dlouho netočili nějakou takovou podobnou minihru, mi no, přišlo, že to úplně vymizelo. Vůbec nejsou, no. Že prostě byl trend nějakou chvíli a celkem dlouho to bylo a najednou pak úplně útlum a čus a najednou to nebylo. Mě to bavilo třeba jako jo. Ale kde chápu, Esko? Všechny to bylo úplně na stejný brdo, ale mě to bavilo. Esko, dobře.
Oh. Tak, tyhle vůbec ty to vůbec, nedám. Vůbec, vůbec, tyjo. Rivenda to nezvládá. A já jsem, už mám třetí win, Vendo, už mám třetí win. To je fakt úžasný, no. Tady vlastně můžete se koukat, kdo co měl asi nejvíc. Promiň, nejrychlejší. Nejrychlejc, za 3 sekundy, za 4 skoro. Za 4 skoro, tady 66 a tady 60, ne, 2732, to bylo jedno písmeno, ne? Vůbec nevím, asi jo. Šmarek, kde je S-ko? Nějaký S-ko, přesně teďka taky hledám S-ko, tady je S. Ha, S? S, O. To? No, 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 ještě ono, jak to má vždycky jinou barvu, tak to nevidím. Ano, G? Tam. B, ano, velmi to není, děkuju. No to je zase Z, Ježíš Maria, tak teďka to nemám. R a D, dobrý den, kdo je viděl? Dobrý den, ano. O, já to vůbec nemám teďka. B, I, kde nějaký R-ko, R. Teď se můžu vysmívat já makyně. No protože z poslední písmeno mi chybělo, jako jo. Je to prostě o náhodě, kde najednou jste a jak to rychle vidíte. To jak to může, mohli ne, zvládnout? Ne, je to o zkušenostech určitě. Rozhodně ne. Mega cool. Někdo to tady hrál dokonce 3 dny, 7 hodin, 38 minut a 54 sekund. Vážně bych to chtěla hrát. Magor. A někdo má 2161 vinů. Dreamy. OK, D už mám, dobře. R-ko. D, R. E-čko, prosím, E-čko. A. Kde je E? Tady je E, Ačko je tamhle. A I. Bo, bo, a B. To je V dvojitý, V ty vole, to je Mko. Co to je ty vole? T-ko, Z-ko a N-ko. Jo, hot, máme takové menší chytáky v té abecedě, jak ty písmenka vypadají. O, skvělý, skvělý, skvělý. Jo, já to nemám, vole, nakonec. Nemáš, Y ti chyběl. Jo, to je zlé, jinak tady za ty coiny, které vlastně my sbíráme, tak si jako v podstatě asi nemůžete, nebo asi nikdo si tady koupit můžete, jo, ale myslím si, že to je úplně k perdu. No, vlastně my tady můžete volit i vlastně ty mapy, jak to asi vypadá, teďka máme krásnou černý pozadí, jsme na měsíci. Ježišmarja, proč skáču úplně vysoko, jak sviň? Oustý. Gardena, ga. Ježišmarja, už jsem, ježišmarja, kde je Ačko, tamhle. R, D, E, N, a Ačko! Ty jo, Venda, jede. Kde Ačko? Nějak... Ne, mi to musel sebrat, on musí být první, bože můj. Dobrý, tak teď budu já druhá aspoň. Počkej, je bude Gardenia, tak Ičko, aha, počkej, Ičko ještě. A Ačko? I... Kde Ačko? On to přijdeš, Venda. Vole, kde, nemohl jsem najít. A závisel na tom poslední písmeno. Tohle není fér. Ty bogo, jako začínáme být lehce teplo. Nebudu kecat. Tak, teďka, péčko, péčko, kde máme P? Tady mám. Tady P. Mám ho. L. L. A. Ačko zas, ty vole. Y, kde je Y? Vidíte, Y. Ty Ačko, já mě nemůžu skoro nikdy najít, jo. Y. Kde máme F-ko? Mně se párkrát stalo, že jsem přesto jakoby přešla, aniž bych viděla, že jako tam to písmeno je. A kdo je první? Ty vole, dobře ty. A L. Kdo je druhej? A chápu, Venda řekne. Bohužel maky. To mě nezajímá. Bohužel maky. Dík. O, očividně, my si tady za ty kohny můžete kupovat, jak ty písmena budou vypadat. No ne, že ne, upřímně, asi jakoby to bílý vypadá asi nejlíp. Nevím, nemůžu posoudit pořádně jako barevně. Chápeme se, pak tady máme za 50 kojinů s bleskama, se srdíčkama, s bombonkama. Celkem za to 5 kilo to vypadá dobře s těma pavoukama nebo s tou vodou. Ale 5 kilo je fakt celkem dost a stejně bychom na to nenašetřili, jo. Ale já jako... jsem si teď nastavil skin na ty písmenka, že mám srdíčka. Srdíčka. Ježišmarja, kde máme R-ko? Mám R-ko už, teď mám Ra, D, Ičko. Ježišmarja, ty srdíčka jsou fakt, nebo to jsou mráčky nebo srdíčka, já nevím, ale je to dobrý skin. Jo. I. D. Ježišmarja, zase Ačko. I. Tady mám hned Ačko. Tady je A. Ale určitě, to je Z-ko, skvělý N-ko, kde je C-čko? N, C a E. Tyba, kdo je první? Já nemám C-čka, tam je C-čko. Uj, zase. No proč, já to ani nestihla, ty bogo. Kolik máš vinů? 5. Tak to ne, teďka musím zvítězit já, bude to naše poslední hra. Takže, poslední hra. Adventure. Adventure, ok, jdu se to vrhnout. Tyhle zase to Ačko, než člověk tam najde Ačko.
A... Nemám. Mám Dčko, kde je D? Ty vole, kde je D? Tady. Ačko. Mám. Kde je Bčko? Tamhle. D. V, kde je Ečko? Tamhle. Běž do háje, nemůžeš být dřív jak já. N. Kde je N? Teda se jim, tamhle je N. Nebo to bude zase Zetko. Samý Ačka zas. Ne, to je Zetko do prčic. Tady je Nko. N. Kde je V? T. U. R. A kde je Ečko? Ečko. Jsem druhá, ale to nevadí. Jsem jakoby nad Bendou a to mi úplně v podstatě stačí na to, že Benda to ani nedohraje. Takže tak. Že jo, Bendo? 5, 4, 3, 2, 1. Věru. Benda to nedohrál, krása. Sice to není win, jo, ale to vůbec nevadí. Jsem teďka nad Bendou a to mi úplně bohatě stačí. Já doufám, že se vám to líbilo, mě hrozně, ale chybí mi teda jeden win, ale to nevadí, to napravím. My se uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.